Hi, I'm Captain America. Zkoušení si kousnu to do nutu. Zkouška číslo tak, jedna. Tak, počíme. Točíme. Zkouška kousnu to do nutu dvě. Lusk. Myslím, že tyhle fotky, kdybych zveřejnil někde bez kontextu, tak by to bylo velmi zajímavé. Ty uška pěkně lítají. Neč, nepapuj to. Tak objekti ne, můžeš jít. Ne, čiči. Tak. Ne, on to strká od sás. No to někdo žádlí. Teď jsou sami kočky. No promiň, já jsem. Ahoj. Teď jsem ti políbila oko, sorry. Já jsem mu prostě chtěla dát působ, mi nastavil oko, jako musím říct. On ti nastavil oko. Když jsi okry tam nech v pozadí. Pak skočí do rumé a znovu. Jak koukat, ty jsi odhalila můj plán. Nebáš. Nebáš. Nebíš, běž. Teď jsi můj donut, ty. Ježišmarja. No. Jo, to by šlo. Jako během toho, co ty děláš jednu pozu, tak čtyři změníš. Že ty si kousneš, že budou ty flashbacky, nebo budou různý úhly toho, jak do toho koušeš? Zabojí. Furt to máš jakoby takhle v puse, anebo už to odděláváš, nebo jakoby jíš. Ty dva budou furt jakože to mám v puse, prostě. Ano. To mě smíš vytáhnout, aby se... Myslím, že tam do Anspoju.